Chlapci, dobré dopoledne. Po třetí budeme předávat cenu nejlepšímu hráči sezony podle vašeho hlasování. Na druhém místě skončil David Lafata. Já bych ho chtěl poprosit, jestli by mi sem přišel pomoct a předat tu cenu. Je hezká, viď? Ale není pro tebe. Myslím, že to nebude nic stát, ale... Hráč, kterýho jste si sami zvolili, odehrál v téhle sezóně prozatím 42 utkání, dal 6 gólů a je to Sláva Karavájev. Kara, blahopřeju ti, stal se s třetím vítězem hlasování o hráče sezóny podle kabiny. Tak to je rozhodně důvod, proč být spokojený, protože to o mnohem vypovídá, tak jak velkou máš radost v tuhle chvíli. No, určitě mám radost, protože kluci se vybrali mě, tak jsem hodně rád a chci ukazovat na hřišti, co umím dělat, tak já jsem rád. Když necháme týmový výkony stranou tuhle sezónu, jak ty jsi viděl svoje vlastní výkony na hřišti? Možná můžeme to porovnat s předchozíma sezónama, byla tohle třeba tvoje nejlepší sezóna v kariéře, nebo kam ji řadíš? Tak to nevím, nejlepší nebo ne, ale byl to špatný zápas a taky dobrý zápas, ale doufám, že příští sezóny bude víc dobrých zápasů než špatných. Tohle je třetí ročník, co tuhle anketu pořádáme. Ty se stal jejím vítězem v podstatě ve své první sezóně v dresu Sparty. Navíc jsi první cizinec, který tuhle cenu dokázal získat, tak to je důvod být, k tomu být pyšnej trošku. Tak nevím, co říct, ale to je... Opakuji se, takže jsem rád, že dostal tu cenu, ale to nic neznamená, protože chci získat titul s týmem, ale doufám, že příští sezóna bude lepší.